Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Graveyard Keeper. Budeme hrobařit, pojďme zase hrobařit. Já jsem si chvilku takhle hrál a budu to dělat dál, jenom tak jako bokem mimo, abychom se zbavili nějakého toho zbytečného času stráveného u téhle hry, protože tahle hra vyjde opravdu na hodně hodin a není potřeba úplně všechno natáčet, třeba jak sbírám dříví a kácím stromy a farmařím, že jo. To je dobrý si ukázat jednou a pak to nechat už bejt. A já jsem trošku jako tak nějak jakože postoupil a něco jsme si tady odemkli, no něco myslím, že ještě čeká na odemknutí, zbraně, zbroje, nevím, jestli ještě budeme odemkat, co tady máme ještě dál. A možná začnu šetřit na kotoučovou pilu, jedna věc. Druhá věc, máme dort už teda konečně. Jediný problém je, že na dort, abychom si udělali dort, který si chci udělat, tak teda máme medík, jo, máme bobule, ale potřebujeme těsto na moučník. Mimochodem, jestli jste si všimli, je to v češtině. Čeština se dá, prosím, pěkně stáhnout, ne přímo na Steamu, ani ta čeština není v rámci hry, takže to jakoby third party, je to z třetí strany, bohužel teda. Škoda, že to není přímo na Steamu. A musíte na nějaký překlady her nebo co, no když vygooglíte Graveyard Keeper čeština, tak hnedka první odkaz vám to vyplivne. Musíte se zaregistrovat na to nějak, na tu jejich stránku úplně. Chvilku jsem přemýšlel, jako, že to nechám v té angličtině, protože se mi fakt nechci někam registrovat, jenom kvůli tomu, abych si stáhl češtinu, ale nakonec teda jsem to stáhl a budíš. A my teda potřebujeme to těsto na moučník. A těsto na moučník, to bude teďka takový trošku nezvyk pro mě ta čeština v tom, ale pro vás to bude asi snazší a i ten překlad bude o něco lepší těch textů, těch rozhovorů. A těsto na moučník potřebujeme teda kromě mouky ještě džbán mléka a slepičí vejce. No, takže ještě, že nepotřebujeme křepelčí, těch by bylo potřeba více. Takže to musíme koupit pak ve vesnici, no pojďme zatím ven, máme tmu, je noc a já nemám palivo. Takže dáme tohle, tak. Nebudu teďka dělat žádný palivo, nebudeme dělat tyhle habaďůry. My máme astrologa teďka. Mimochodem, co máme? V kostelním sklepě pozbírej deník starého správce, ok, od něj máme úkol. Zítra musíme udělat tu mši a měli jsme u obchodníka, jsme měli úkoly, já jsem ho splnil. Ano, donést mu ne 10, ale 12. To bylo 12 řepy, mrkve a co tam bylo ještě? Zelí. Nebo salát? Zelí, salát, nevím, něco. Zelí, myslím, že kebič, jo. A tady tu mrtvolu, co tady byla, tak tu jsem úplně rozkuchal a udělal jsem z toho spousta věcí. Pojďme teďka do kostela ještě, protože nás čekají dvě zásadní věci. Kostel a čarodějnice. A taková neznámá osoba. Tak osobo, tady jsme to tak nějak upravili. Tady je Snake, mimochodem, který nám, za kterým je brána, ke který se dostaneme za chvilku snad. Já potřebuji postavit kostelní pracovní stůl. Na to, já mám připravený mimochodem suroviny už sebou. Všechny, co budu potřebovat na všechno. Snad doufám. A ten postavíme třeba... Nemůžeme rotovat. Třeba zde. Vždycky to tam všechno přibijeme, připravíme, přichystáme. Doufám, že nám nebudou chybět nějaký hřebíky nebo něco jak. Ale není to sike, ale tak je to v pohodě. No, a teď tady máte věci, co můžete vydělat. Konopí pro vás, skoropí, výborně. A za to tady nevidíte, co za to dostáváte mimochodem, ale za tohle konkrétně dostáváte ty modrý bodíky. Jo, do technologií. A za tohle myslím, že taky. Takže, jo, já jsem si zapomněl vzít ty kůže. OK, to je jedna věc, dobrá. A třetí věc je prostudovat. A my musíme prostudovat ten klíč, který nám dal astrolog, protože nevíme evidentně... Počkej, pokyny pro klíči. Jak to, že nemám pokyny? Já nemám pokyny pro klíče. Ke klíči. Zrada. Počkej, a teď nevím, jestli je mám nebo je nemám.
Tak jdeme pryč. Vezmeme ještě kůži, co můžeme. Co je za den? Modrej, dobrý, v pohodě. Vezmeme kůže, co můžeme, co pobereme, co budeme mít. Oslík nám už dlouho nepřivez žádný tělo. Je fakt, že mi tam jedno hnilo celkem dlouho, takže asi na mě zapomněl ten jeden chlupatej, ušatej komunista. A ne, já mám městský pás, doklady právoplatného občana. Ale klíč nemám. Teda pokyny ke klíči. Že já to musím získat někde jinde. Já to musím určitě získat. Nebo od Snakea nemám, já to... Pičky. Nemáme to získat od Snakea? Asi to mám získat od Snakea. Já jsem to mimochodem vytěžil. On tady nebude. On je tady snad... že by tady byl v noci a... On je tady zelenýho. Ale... já mu budu říkat Snake. Ale... Nevadí. Nevadí, stejně máme práce dost. A pojďme si ukázat, ne, farmaření si ukazovat nebudeme, i když to máme, konopí bychom si mohli ukázat. Jo. Konopí bychom si mohli ukázat, teda když už jsme u toho. Kde máme, tady máme. To je jenom tak jakože na okraj. Výborně. Zbytek já si udělám sám hezky. Tak, 16 konopí, výborně. A samozřejmě, když jsem byl v té chatce u sebe, tak jsem si nevzal tu kůži. Jsem to ale zapomnětlivý hrobař. Jsem to ale, já mám jenom jednu kůži. Jsem nedělal moc kůže. Už abych to měl oddělaný to podzemí. A mohl procházet podzemím a nemusel to takhle obcházet, protože to je zdlouhavý, zbytečně zdlouhavý. A budeme udělat tohle. Abyste viděli aspoň. Tak. Jo, máme jednu kůži, OK, zapracujeme na papíru, tak se nám vyrobil papír, to nám dává teda červený, tohle s tím mimochodem, vyrobíme čistý, já jsem tam mohl dát všechny čtyři, tak, teď tam dáme všechny, 12 papíru budeme mít. Ube papíru, konečně si budu moct dojít na záchod. A konopí, jo, a to dává modrej, konečně máme modrej. Moc to nedává, ale aspoň něco, zrovna to zůstalo na 4, potřeba aspoň 5, jo. Tak, no a papír se pak dává, s papírem pak děláte další věci. A to tady ještě nemáme, komunista dojel, už zvoní. To tady ještě nemáme odkrytý, protože to je kamarádičkové... Tady? Ne. Tady, psaní knih. Tady můžeme pak další, ale jak už vidíte, tak na to potřebujeme tyhle sty... můžeme? Můžeme, nemůžeme. Co když můžeme? To nám dá zelený. To nám dá, jak to že, mě zajímalo, kde já Jouda nechal ten pitomý, papírem získáváme vědu, jo, to už jsme si ale myslím, že ukazovali, že jo, takže když teďka rozložíme papír, tak získáváme vědu, paráda, a tak něco třeba tohle z toho. Jo, na to budeme potřebovat jednu víru a jednu vědu. Tohle se nespotřebuje, to nám zůstane. My to teda proskoumáme. Jo, je to železná cihla, no. Mysleli jsme si to, ale museli jsme být si jistí. A koukněte, kolik jsme toho dostali. máme tady ještě něco takového jako... Hele, prknu. Tak za 3, jo. Tak to je hnus velebnosti. Tak zkusíme... my potřebujeme červený spíš. Tak sekera, jo. Hele, tak to... Má to... Je to dřevo, je to kov. Je to rezavá sekera, no.
bodíků. Tak dobrá. Tak tohle je takový jako zkoumání na stole. Vy pak v podstatě můžete prozkoumat všechny tyhle předměty a věci a všechno, co vlastně máte, protože z každého toho, jak se koukneme tady, tak dostáváte tady, jo, nějaký bodíky. Takže tady pak vidíte, jakože z čeho se to, na co se to rozkládá, ale na nic, jo, a tady pak vidíte, jako co za... Takže když tohle všechno prozkoumáme, jak budeme mít červených bodíků, úplný mrak, já potřebuji teďka našetřit 200 bodíků, abychom mohli otevřít... Co otevřít? Abychom se mohli postavit ten tesařský stůl, nebo tu pilu vlastně, myslím, že, a začít dělat ty trámy. Tak, tady opravíme most, protože tenhle most vede na druhou stranu. Jo, tak to tak u mostu bývá. Ha! Chybí energie. Sníme huby. Tak, hurá. No. Ale jo. Vypadá to chatrně, ale přejdeme to. Tak, a tady mimochodem se nachází druhá část mapy, která se vám jako tady úplně jakože nezobrazuje. Ale myslím, že ono se tam pak přesune, až se víc přesuneme. No, a tady teda kromě jiného, kromě toho, že tady můžeme těžit ještě nějaký železný kousky, tak, bum, železnou rudu, tak se zde nachází bažina, jo, a ta bažina je takový jedno velký bludiště a pokud to hrajete poprvé, jako jsem to hrál na streamu nedávno poprvé já, tak se snadno zabloudíte, ale ono to není nějak jako složitý, ono to není nějak náročný, je to taková spirála víceméně. Tak, tady potřebujeme na... odstranění tohle zavalení těch šutrů nějaký součástky zase další a my se celý pak můžeme tady projít a on tady jako ve skutečnosti nic moc zajímavého není, protože tady nás ta bažina jaksi odřízne a ono tohle vypadá sice jako, že tam jako můžeme a ne, nemůžeme, takže smůla. A takže jo, máme fialový den, tak si zajdeme si do kostela. Heleža. No ne. A další? To jsem si nevšiml předtím. Sebereme nějaký houby. Ať máme houby. Aby se neřeklo, jako. Trošku energie by to chtělo. A tumši. A s kým to tam povíme? Nějaký ty slova. Jak říkal biskup, povíme jim slova. Budou čubrnět. Nazdar biskupe, čau kámo. A to je kámo, je náš vlastně inkvizitor, kámoš. Tak, hnedka ranní mše, to budou úplně nadšení, všichni ráno, ještě za rozbřesku budou muset jít do kostela, tak začneme se modlit. A já samozřejmě nemám tu knížku sebou. Taky mi nic nepřipomeneš, ty. Jouzo. Nejzapomitlivější. Tak jo, tak. Počkej, ne. Tady nás čeká rozhovor s tímhle komunistou a já potřebuji ještě, protože bych na to určitě zapomněl, tak potřebuji vzít tohle. Jo, mimochodem, tady máme spoustu věcí, co se tady nepotřebujeme. Tohle musíme nechat dole a, ok, jdeme. Musíme si promluvit s tím... Leninem tady. To je určitě převtělený Lenin. Nazdar oslíku. 1, 2, 3, 4. Osel si zaslouží víc mrkví. Co to tady děláš? Jsem ve stávce. Co to znamená? To znamená, že už mě unavuje být utlačován. A už ti nepřinusu žádné další mrtvoly. Aspoň ne zadarmo. Mám seznam požadavku. Za prvé... Požaduji lepší pracovní podmínky. Nama škola, už mi to vrzání leze na mozek. Za druhé, potřebuju na den voraz. Takže žádné další mrtvoly ve fialový den. A v neposlední řadě chci být líp placen. Od tebe. Tyhle mrtvoly nejsou tvým majetkem. Jsou jako přírodní zdroj. A já chci svůj podíl. Každá nová mrtvola tě přijde na 5 mrkví.
platba předem. Můžeš je dát tady do speciální bedny. Já si je z ní vyzvednu. Pokud nesouhlasíš, můžeš si hledat jiného osla. Oh, a jen tak mezi náma, žádný další osel tady není. To byl pravý smích mimochodem, jo? Ne, falešný smích, pravý smích. A to jako ještě musím postavit tu krb... Jako fakt? Ještě taky asi nakopnu brzo oslíku. Dobře. Teď dejme mrkve do bedny. Samozřejmě sebou žádný... Co? Mrkve nemám, ty. Rudej osle. Ne, vezmeme rovnou z bedny. Z toho se udělá ještě spousta... Kolik chtěl? 10 vlastně, že jo, tady je. Jasně. Takhle. To jsme to dopracovali. Vydírá mě komunistický osel. Vidíš? Nebylo to tak těžké. Ale tohle je jen začátek. Opravdu to musíš dělat zrovna tady? Jo, musím. A jakým právem si vůbec stěžuješ? Tahle cesta stejně není tvoje. Užij si můj manifest. Když jsem si myslel, že jsi milý oslík. To jsem. Ale ne na tebe. Jo, my musíme sehnat olej na promazání kol, OK. A tu mrtvolu jako... Osle, jdeme dělat tu mši. Hrozný osel. To zrcadlo vždycky vytáhne. Tak... Doufám, že se vydaří. Chtělo by to zase nějakou tu víru. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Hezké! A teď pomodleme se za toto požehnání. Fu. Vaše dary jsou vítány. Skvělé kázání! OK, jdeme dál. Kolik mi tam nechali? 18 měďáků, to jsou socky. Tak, dobrá, to bychom měli za sebou. A mimochodem, my jdeme teda teďka za tou, máme energii, nemáme moc energie, co? Bude mi stačit to energie, co máme, moc ne. To je otázka. Ale jo, bude. Musí. My jdeme na druhou stranu a na druhé straně nás čekají tři věci. Jednak nás tam čeká tajemná postel čarodějnice, a kterou jsme ještě nepotkali. A jednak nás tam čeká... Jo, mimochodem, jako ta cesta tam je docela dlouhá, jenže tady si všimnete, je jistá značka. Ta značka něco značí, no to si ukážeme, co značí. A... Ta čarodějnice pro nás něco má, to je jedna věc. A druhá věc je, že jsem tady zase, jo tady, asi musím na tuhle stranu. Druhá věc je, jak jsem se bavil s tím obchodníkem, o kterém jsem se zmiňoval na začátku, že teda jsem mu donesl tu požadovanou zeleninu, tady se to nedá jít, že jo, nedá. Tu požadovanou zeleninu a on teda souhlasil, že tam budu moc farmařit, tak on má ale hroznou akutní škytavku. A tady právě roste v bažině tráva, škytovník. Hiccup grass v angličtině to bylo, je to škytovník a tento škytovník mu pomůže od škytavky. Já jsem se ho teda pokoušel vylikat, bafl jsem na něj, on se lekl, ale škytá dál. Takže, nebo aspoň na tu chvíli přestal, ale není to úplně permanentní řešení, takže my jsme sem přijeli jednak nazbírat teda škytovník ještě, já akorát nevím, kolik ho mám vzít. Přijel obchodníkový škytovník, skvělý, no tak hele, pro jistotu vezmem takhle toho víc, jo, kdyby náhodou měl řeči, jako že jsem mu toho nevzal dost, tak
toho vezmeme víc. A tady máme čarodějnici. Jo, vidíte, že to je v podstatě taková spirála, takže není to zas tak úplně jako složitý se sem dostat. Ale ze začátku to je ne úplně jako výzva, ale není to úplně jako nejjednodušší. Když nevíte kudy. Tak, projdeme tady lesíkem a máme tu čarodějnici. Pojď pryč, podlý duchu. Nejsem duch, jsem správce místního hřbitova. Opravdu jsi skutečný? Ne na 100%, ale docela jo. A kdo jste vy? To je zatraceně dobrá otázka. Už se na to snaží přijít několik týdnů. A mám pár teorií. Vypadám spíš jako čarodějnice? Nebo princezna z pohádky? Co myslíš? Čarodějnice. Myslím, že máš pravdu. Jsem ta princeznu příliš chytrá. Budiš, každopádně potřebuji tvoji pomoc. Na nic si nespomínám. Právě jsem se probudila s touhle poznámkou v ruce. V případě, že ztratíš paměť, do kotlíku dej kajídlo s včelou a oboje přiveď k varu. Výsledek vypij. Všechny přísady by měly být již v kotlíku. Hodně štěstí od tvého minulého já. A vyzkoušela jste to? Vidíš tady někde kotlík? Ne. Ani já ne. Takže máme dvě možnosti. Buď mi ten lektvar uvaříš, což by nemělo být tak těžké, nebo mi přineseš nový kotlík. A seženeš mi ty přísady. Kde najdu nějaký kotlík? Potřebuji pořádný kotel. Dobrý kovář by mohl vědět, jak takový vyrobit. Když pomůžeš ty mně, tak pomůžu já tobě. Dobrá. Kloto, čarodějnice. Já mimochodem, to jsou ty další věci, které se nám odemkly v pod kostelem, v tom sklepě. Kloto, čarodějnice nám dala úkol, musíme najít kotlík. Jeden ptáček mi pověděl, že máš zahradu. Je to pravda? Ano, pěstuj pár plodin. Pomohl bys staré ženě? Nedělám tady nic jiného, všem akorát pomáhám. Ale dobře, co chcete, abych vám donesl? Dýni stříbrné kvality. A do plátku tě naučím, jak uvařit dýňovou polévku. No, dobrá, budem pěstovat dýně, skvělé. Takže to je jedna věc. A druhá věc. To byla druhá věc, teďka třetí věc. Tohle je most, kterým se ukrátíte cestu přes tu bažinu a nemusíte tak už bloudit tím bludištěm. A já jsem věděl přesně, kolik surovin už si mám připravit, díky Wikipedii. A i když na poprvé jsem to nevěděl, takže jsem se musel protloukat tímhle bludištěm několikrát. A protože mi to mý hodní diváci neřekli, díky jim, protože to by zkazilo veškerý překvapení, že jo? A my si tady postavíme ten most. Doufám, že mi teda zbyde energie, to by bylo docela tragédie, kdyby mi nezbyla, ale tak jsou tady houby různý, tak bychom snědli ty houby aspoň. Teda ne tyhle červený. Tak, máme most, výborně, a můžeme si zkrátit hezky cestu zpátky domů, je mlha, takže asi nejspíš zabloudíme někde. Tak. Mě by jenom zajímalo, jestli si vůbec budu pamatovat všechny ty hlasy těch postav tady, protože už teď si nepamatuju ty hlasy těch postav tady. A jo, dobrá. Jo, mimochodem já jsem si tady koupil v téhle budce, což je taková jako vaše, takový vaše spojení s, řekněme, s tím městem a s tím světem a s tou společností tady. A vy máte různý statusy občana, právoplatného občana a šlechtice a vždycky si koupíte
Teda já jsem si koupil tady doklad právoplatného občana a pak jsem si koupil městský pás omylem. Teda všechno to bylo omylem, mimochodem jsem to nějak rychle moc kliknul a dostal jsem se na to. A jako občan si můžete pořídit královské razítko, protože vztah už máme 65 se službami. A za 30, když máte vztah 30, tak si můžete koupit královské razítko. To je to razítko, který chce hospodský na to maso, že jo? Protože my jsme mu chtěli prodat maso. Bylo to tady nebo to bylo na streamu? A teď nevím. Lidský maso, když mu chcete prodat, tak on se zdráhá, že jo? Ale jakmile to má razítko, tak to je v pohodě. No, takže královské razítko, že to stojí 50 stříbrňáků a stavební povolení 20 stříbrňáků, abychom si rozšířili co to je? Nevím, to vidíme. Protože rozšíření si můžu, rozšířit, jak chci. Tak, obchodní licence, to po mně chce ten obchodník. 50 stříbrňáků, skvěle. A jako šlechtic, ještě nemám doklady. A jako šlechtictví si můžu koupit za 12 zlaťáků, mimochodem. Takže to je docela ještě běh na dlouhou trať. Tak to asi zatím je to jen tak jako pro informaci, že něco takové existuje. Oslíku, olej jsem ti nesehnal, ale dobrý, no tak se měj hezky. Oslíka teď necháme oslíkem a máme tam cihlu. Tohle dáme zatím sem, tohle budeme muset odníst obchodníkovi. Tyhle ty věci tady zatím necháme, to úplně jako nepotřebuju. Tohle si potřebuji udělat knihovnu, já můžu dělat knihovnu, nebo nemůžu dělat knihovnu, nemůžu, mám policii na knihy, mám zdy, potřebuji hodně toho, potřebuji hodně z modrýho, dobrá, potřebuji hodně modrýho. A jo, to ne, to dáme sem, já nemám žádný houby, ty bláho, já nemám žádné houby, no, co budeme dělat ještě? Takže za chvilku je další den. Co máme za den? Zítra bude obchodník. No, tak se vyspíme. Tak se vyspíme. Vyspíme se. Zítra bude obchodník. Doneseme mu tu trávu na tu, ten škytovník. To je dobrý překlad, škytovník. To se mi líbí. Přeložili hezky. Mě by jenom zajímalo mimochodem, kde jsem ztratil... Kde jsem, nebo ztratil, kde spíš mám získat ten, na ten klíč, ten plánek, to jsem úplně nějak, to mi vypadlo totálně jako z hlavy, kde to mám získat. Možná od toho Snakea, no uvidíme, to si necháme na příště klíč. A my půjdeme, no samozřejmě mi to nedalo a musel jsem se na to hnedka podívat. Ano, je to od Snakea, tak jsem si to pamatoval dobře, aspoň něco v té hlavě mám. A jo, akorát Snake tam nebude teďka, takže to máme Smolíka, ten tam bude za dva dny. Pojďme, co můžeme dělat teďka, máme tady fakt, hele pojďme do města asi. Pojďme do města, a on chce olej, že jo, ten oslík. A já si tak říkám, ono asi úplně, jako bude asi jedno jaký olej, ne? No a jenom, že olej prodává Dick. Dick prodává olej. A to bychom mohli... To bychom mohli koupit. Musíme teda něco prodat asi. Myslím, že nemáme, máme stříbr nějaký den. Tak, půjdeme do města teda. Co nazbírám nějaký houby. Pokusíme se to držet. No držet. Bůh ví, kdy zase vyjde další epizoda. Kde já se k tomu dostanu. Toho času není mnoho teďka. Takže se pokusíme. Tak to možná bude dneska delší o něco, ta epizoda. Jsem přemýšlel kolem 30 minut, ale ne, dáme to na 40 třeba. Tak, budeme obchodovat, kamarády, teď prodáme touhly, tak díky, díky. Máme nějaký peníze.
Tak, půjdeme za Digem, koupíme si, no tyjo, jestli ho stihneme, my ho nestihneme možná asi ani do prkínka. Ty dva dny bychom mohli ještě stihnout, kvůli, oni všichni odcházejí, to je na prd. Kvůli Snakeovi, abychom si teda ukázali ten klíč. Už ho nestihneme, Diga. Hele, možná koupíme aspoň mlíko a vajíčko, ne? Bude tady Dig ještě? Buď tady Digu. Dig je tady, Digu, nazdar. Bim bam, bim bam bum, Dig, to jsem já. Nebo ne? Obchodovat? Dej mi semenný olej, to koupíme oslíkovi. Dej mi... Chceme kolik mě to udělalo? Takhle si koupíme. Dvě mi tam zbyly, ty semínka. Tak, to je jedna věc. Půjdeme si koupit vejce. Vejce, dejte mi vejce, drahá paní vejcová. Tak, to je vejce a ještě si skočíme pro mlíko. No, neskočíme, protože oni už tam nebudou, že jo, farma už je zavřená. Tak sbíráme nějaký houby. Jdeme tak po cestě, co najdeme. Hele, ona tady je furt. Ona je non-stop. Non-stop mlékárna, hele, normálně. Non-stop mlékárna, pět jich koupíme, tak. Dík. A úl by tady měl být, tak ještě medík nějaký, že jo. Už jsem našel třetí úl, kde je. Jeden je tady. A druhý je pak nalevo od farmy, trošku nahoru. A třetí je tady. Třetí je tady vlevo od farmy dolů. A ježiš, ty pracují takhle pozdě, jo. Počkej, tady byl, ne? Nebo nebyl? Co je tohle? To je nějaký důl. To je důl. To je důl. Tady byl, ne? Nebyl? Tady je, no je tady, ale není tam žádný medík. To není ale dlouho. Dá se jít dolů nějak. Dá se jít dolů do dolů. Nevím, to teďka nebudeme zkoumat. To teď není náš cíl. Bažina tu je. Zajímavé. Jo. Ne, počkej, takhle uděláme si hezky. Ach jo, mi to kazí to hnojivo, je hrozný. Musíme ťukat. Mohl být rychlejší. Tak, pojď. Já jsem říkal, že nebudeme farmařit, že? OK, tak nic, jdeme dál. Jsem tam mohl... nemáme dřevo. Necháme to bejt tohle? nemáme dřevo na otop. To jsem mohl dát tam. Obchodník tam bude dneska ráno, takže se tam zase bude muset vrátit. Nebudeme, půjdeme podzemím. Tak, máme nějaký huby, to je paráda. Medík máme, vosk tam dáme, vajíčko tam dáme, tobe tam dáme. A my můžeme vyrobit teda už co? Tohle. Tak, vyrobíme, odevzdáme a uvaříme dva dorty. Tak. Ten dort je super v tom, že on vám dodá 95% energie, jo? 95%, to je skoro 100%, to je hodně prostě. Tak, oslíku, co ten olej, myslíš, že... Hele, vidíš, skvělé, konečně budu mít trochu klidu a budu schopný popřemýšlet o svých teoriích a způsobech boje za to, co je správné. Už mám na své straně všechny krysy z přístavního mola. OK, tak jo. Mrtvola. Gary, ty kdybys taky byl co k čemu, tak tu mrtvolu... No, ty nemáš ruce vlastně, tak nic. Vezme, počkej, tak. Hele, to není tak špatný, když já bych bral kůži. Ale uděláme hezkou mrtvolu zase. Možná, ano, vyjmeme tuk. Možná uděláme hezkou mrtvolu. Hele, krev, tím se zbavíme poslední červený lepky, doufáme.
Dneska 100. To je krásná. To je mrtvola par excellence. My tady chvilku necháme, protože já musím jít do města. Tam se dneska zjívám, tam je chládek. Tak, vezmeme to podzemí. Podzemní tady chodbou naší. Už máme dort. Juhu. No, teď odchází, sakra, jsem ho tam měl v noci. Mám práci. Já si mimochodem teďka... Já si teďka odskočím na chvilku na záchod, jo, tak mě tam Snake dovede. Snakeu. Tak, tady vylezeme. A hnedka tady obchodík! Já už nevím, jaký jsem mu dal hlas. No, to je jedno. A dáme mu škytovník. Aha, děkuji ti, hned si je nedám. To je ale podivná chuť. A teď nic necítím. Počkej chvilku, ochutnám tu pikantní sušenku, co mám v kapse. Je to bez chuti, vůbec nic necítím. Co jsi mi to dal? To, co jste chtěl, škytovník. Můj bože, tak se to stalo. Je to kletba. Když jsem byl mladý, bylo mi řečeno, že jednoho dne ztratím nejdůležitější věc ve svém životě. Kdo vám to řekl? Stará věštkyně. Cestoval jsem se svou karavanou v poušti přes severní hory. Zastavili jsme se v oáze a tam byla tahle stará žena. Všechno, co řekla, se vyplnilo. A teď tohle. To nerad slyším. Počkej chvilku. Znáš nějaké čarodějnice? Ne. Inkvizitor je patrně všechny upálil. Kdyby ještě žila Kloto, byla docela stará už v době, kdy já byl mladý. Ale jestli pořád žije, musí být opravdovou čar... Měl bys jí najít uprostřed západní bažiny. Řekni, že obchodník a kněz, kteří od ní kdysi kupovali lektvary lásky, potřebují pomoc. Jsem si jistý, že si nás bude pamatovat. Vy jste byl kněz? Ne, kněz byl můj bratr. Nechci o tom mluvit. Takže na tebe spoléhá, můj příteli. Přines mi lék na tu kletbu. Uvidím, co se dá dělat. No, trošku menší změna pořadí, ale to je v pohodě. Takže jo, dobrá, to by bylo. Půjdeme dolů, hele, trošku přeskočíme den, abychom dostali toho Snakea tam. Takže já si budu lehnout, aby nastal zelený den a my si mohli promluvit se Snakem, protože už tahle epizoda je strašně dlouhá. Strašně dlouhá. To teda je dlouhá. Já už si fakt nepamatuju ty hlasy. Ani z toho dílu, jak byla ta čarodějnice, sakra. Nevím. Jdeme si lehnout. V poledne, že jo, jako správný hrobář. V poledne nikdo nechce pohřbít. Akorát. To je hezký, no. Akorát. Ještě není zelený den. Takže my půjdeme na tu mrtvolku, ne? Ale my půjdeme na tu mrtvolku a my si něco tady vyrobíme. My potřebujeme pár věcí, jakože potřebujeme prkno. Nemáme prkno. Proč nemáme prkno? Jak to, že nemáme žádný prkno? Hele, já už mám všechno... Jo, už mám všechno, už jsem se bál, protože jsem měl přesně vypočítaný suroviny na všechny ty mosty a stanice a takové ty blbosti. Takže jsem se bál, že to... Tak, výborně. Dřevěný kříž. A dřevěnou tohle hrazení. Paráda. Už nám zbývá jenom 85 červených bodíků, to je taky dobrý. Za chvilku budeme mít 200 a budeme moct postavit ten trám.
Jo, akorát já jsem si mohl vzít tu mrtvolu sebou, že? Asi to by taky nebylo špatný, si myslím. Jo, to by asi taky nebylo špatný, sakra. Profesionální hrobář. Se pozná hnedka. To teda. Doufám, že... Jo, už začínala lehce hnít, už tam bylo 98% jenom. Ona hníje, no, ta mrtvola, ale ne tak rychle, jako venku. A hlavně to teda bohužel jako neukazuje ty procenta, což je škoda. A tak zakopeme. A ozdobíme. Hezky. To bude hezký hrob. To bude hezký hrob tohle. Tak, výborně. A snad by mohl brzo nastat zelený den. Co vy na to? Co? Ne? Jo? Ne? Že by? Ne, jestli nechci zase posouvat. Už tady klíčkuju. Ah, zelený den, výborně, tak jdeme dolů. No, on tam možná ještě asi nebude ani, ne? A v noc, tak by tam měl být, no jasně. Jí, Snake. Tak, poslední věc, kterou dneska uděláme. Ty, to je dlouhý zase. Ajajaj. Tak, zkusit mu vyhrožovat. Potřebuju víru a já tu jednu víru použil na zkoumání čeho, sekery a toho něčeho, ty cihličky, sakra, tak mu budeme vyhrožovat. Možná máš díku, ale já mám meč. Fajn, měl bys ale vidět, že bojuju až do posledního dechu. Já jsem připraven zemřít. A já jsem připraven zemřít. A jsem. Ano, výborně. Co ty? Nejspíš si na des nějaká jen hraje. Na druhou stranu rozhodně nejsem připravený stát se vrahem. Zatím ne. Nebudu s tebou bojovat, ale drž se dál od věcí, co tady mám. Svinělé maso a staré knihy jsou mi k ničemu. Ok, takže ho musíme přesvědčit. Fuck. Všechno kvůli ničemu. Dobrá. Tohle. Ach jo. Tak tohle byl další díl Graveyard Keepera. Možná to přeskočíme, ten klíč, do příští epizody. Já nevím úplně, co bychom dělali pak dál. Já chci to tak nějak projít, ten Graveyard Keeper. On vydá tak na 60 hodin určitě. Jako abyste se dostali nakonec a to bude zase další dlouhý mega let's play, tak jako nechci úplně u toho strávit 50 dílů. Ale uvidíme. Uvidíme. Každopádně pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.